A tohle jako je živě, někdy ty nestreamuješ nebo něco? Ne, nahrávám jenom. Bůh ví, co by si tady řekl, tak jsem to nestreamoval. Známe ty N-wordy, že ano. Náhodou to bylo jednou. Tady jenom budu potřebovat. Tadeáši Kubienko vzdává se všech autorských práv, které ti mohou vzejít z nahrávky této konverzace a souhlasí s umístěním na YouTube a vzdáváš se jakéhokoliv svého práva na odstranění tohoto videa. Ano. Ano, super. Víš, já potom můžu říct, že to, nevím, že to třeba AI, jak ten, jak Sergej. No však jasné, Elon Musk, znáš to prostě. Že dělám deep baby. No samozřejmě, Tadeáši, já bych tady na důkaz jakože dobré víry mezi náma a jakože doufání toho, že se to nezvrtne, bych tady rád jakože dal takhle dárek, to jsme my dva, jakože, chápeš, jakože láska. Já jsem to říkal, to dám že sice najít muže, který bude se nouceně obsesat ty, takže... Je to tady vzadu, tak to lidi pak můžu sledovat. Je pravdou, že pár videí jsem jakože ve tvém jméně udělal pár, jakože něco málo by se našlo, možná nějaký. Já si myslím, že minimálně 15. Podle mě spíš tak 25, ale kdo to počítá, kdo to má pořád počítat? Každopádně, jak tady vidíte, tak jsme se sešli, u mě minimálně v dobré víře, si promluvit o hej, ty si strašně směš. Ty jsi dobře naladěný, ty nevíš, co přijde, já to chápu. Mně to přijde strašně vtipné. Mně to přijde super, ale ty jsi jeden z mála lidí, který na tohle souhlasil. Že tenhle den přišel. Já jsem jako si vždycky myslel, že tomu na někdy dojde, ale spíš jsem to viděl tak jako, že nedobrovolné setkání někde, kde jsme třeba na potkání pozvaní. A ne, že to bude taková dobrovolná a domluvná akce. No já jsem velmi rád, že jsi to přijal, protože jsi jeden z mála influencerů, no v podstatě druhý, který přijímal jakoukoliv konfrontaci z mé strany. Žralok, ale... Ne, to nejde, takže... To je dobře, skleše, no každopádně. Mám tady vypsaných pár věcí, právě z těch videí, které jsem na tebe dělal, ty jsi říkal, že jsi taky vypsal pár věcí, na kterých jsme se nezhodli. Já bych jenom poprosil o jednu věc, že si nebudem skákat do řeči. Když budeš ti něco říct, tak mě, jakože řekni, já přestanu, nebo ty můžeš přestat. A akorát by bylo fajn, kdybychom si teda neskákali do řeči. Tak můžeme začít asi úplně tím jakože nejvíce aktuálním, co se tady trošku probíralo, a to je ten kluk. Já jsem viděl tvou omluvu a musím přiznat, že jsem ti to absolutně nežeral. Dobře. Mně to přišlo podobné. Já jsem měl strašně barakuda vibe. Musel jsem se poradit s právníkem. Já jsem se s nikým neradil teda, ale jako valid asi, protože když jako vážně měníš se největší jako, no takhle, když o někom máš nějaký představy a neviděl jsi nikdy v životě a znáš ho jenom z něčeho, co on ti ukazuje na internetu, a to mě přijde, že já jako na internetu ukazuju dost, ale ne hodně části mě, že to je takový jako one note, takže chápu, že asi jakoby tady tu část, co znáš, jako by tě překvapila tady tou reakcí, ale jako já nejsem úplně neempatická kůra, jako já chápu, že tak jako působím a občas jsem takový jako hodně necenzitivní nikomu věcem, ale mě to jako jasně, když jsem nešel, tak si určitě myslím, že bych to měl a dělal by, že ne, ani by se neumluvil. A proto jsem jako byl lovký rád, že se jako stalo. Jako ne, skandál je super, vole. Nemám Instagramy, popí. Ale reálně to, že nemám Instagram, bylo úplně blessing, protože já jsem... Ty jsi potřeboval ten detox, reálně, ty jsi to potřeboval. Mě to vůbec nevadilo, protože teďka to mám fakt strašně moc. A tohle mi tak jako pomohlo vlastně v tom, abych se z toho nějak jako... Dobře, dostal. Já bych rád řekl, proč jsem ti to nevěřil, a to je z toho důvodu, že tam během toho, co se to stalo, protože ono se to nestalo z ničeho nic. To bylo jako, že tam bylo trošku pár kroků, protože nejdříve jsem tě vyhlásil já za to, že jsi to udělal, a ty jsi to omlouval, jednak ve vašem podcastu, pak u Oscara jsi to omlouval, že vlastně borci, jako šikana, ona není špatná, on tu čočku prostě potřeboval. Chápeš? Hele, a že já furt se neomlouval, až potom se omluvil. No, v pohodě, to je všechno už. Takhle jo, já jsem to říkal v té omluvě, že já prostě u toho Oscara jsem byl takový ty denial části, že jsem prostě už věděl, že jako je problém, ale že jako myslel bych si jako prostě jo, tak jako teďka nám to řeknu, jo, to jsem poslal, tak jelikož prostě jsem to bral jako spor s tebou a ne s nějak žádným klukem, tak prostě to bylo rovnou už jako jsem to bral jako, že do toho budu jako jebat, že tohle jako ne. Že to jsi mi jasný... posílal tu hlasovku, že jsem měl velký problém v podstatě přiznat, že jsem měl pravdu, když mě nemáš rád. Ano, takže v ten moment mi to určitě to nebylo, to jsem furt byl takový, že whatever. A jako on jenom dvě, reálně ten týpek je v pohodě, takže jako není tam nikdo utrpěnej
Takže to jsem jako za to dobře, za to jsem rád, že se nestalo nic jako zasta, chápeš, jak to myslím? Jasně, já to chápu, já mám spíš otázku, jestli můžu? Ale jo, no, ale ten moment, že jsem neměl vůbec jakoby ani nějakou minimální myšlenku toho, jako že bych viděl já na sobě, že ta chyba byla ve mně. Vlastně. Ona je spíš tady otázka, jestli by se, což já na to znám odpověď, ale tak můžeš to říct ty, jestli by se omluvil, kdyby to nedošlo až takhle daleko, nebolí smazání Instagramu, v podstatě celá scéna se na pár dní na tebe zhroutila, protože podle mě by se neomluvil, kdyby to nemělo takhle velký backlash. Jakože, I don't know, co kdyby, vím, že prostě určitě, kdyby nebylo tak zas tak, tak určitě vím, že bych asi si to neuvědomil, ale tím, že jsem mi fakt, jsem se na Instagram a já jsem chvíli čas jako fakt se jako dát pauzu od toho a podívat se na to třeba z jinší perspektivy, tak potom mi to jako pomohlo, takže asi ne, ale neznamená to, že jakoby od teďka dál takhle budu, jako, že se nic ve mně nezměnilo a že mám nějak, jako, nějak nezměrný mindset. Nebo tam no jasně, jednoduše vy s Denisou máte problém, že jste chronicky online a prostě furt internet, všechno na internet, tyba, něco se stalo hned do postů, tohle to první věc, co mě napadne hned na internet, Instagram. To je potom dobré, když si takový pocítí. No. Já strašně obdivuju takový ty girlies, co prostě třeba jdu na event a pousnu to až další den, jakoby už jako, prostě já když někde jsem, tak mám takovou intuitivní, že to prostě musím jako být první, co to jako někam zvěření, takže. Chronicky online. Hadej co, já nepoustu ani to. Řekl, co? Můžeš něco nepoustovat. Ne, reálně, tohle je jakože rada pro tebe ale, i pro Denisu. Ale jako já teďka nemusíš poustovat. Jakože podle něčím se začít, tím více jako tak jako nějak filtruju soukromí a internet, ale prostě, jakož jsem vyrostl s tím, že prostě jsem poustoval věci, tak je to takový jako, že to musím dojít. Myslím, že třeba Denis s tímhle má zatím celý moment větší problém. Jako extrémní neuvěřitelný. Jako extrémní. Ale no, to musí člověk vlastně musí dojít sám, protože dokud, jako já jim můžu říct cokoliv, jo, a to myslím jako obecně není, ale prostě dokud člověk sám nevidí, že je v něčem problém, tak prostě musí mu říct, co chceš, ale se nezmění, jako jen tak. Jako, já o tom vím svoje, ty vole, já vám to říkám rok a půl a píšu z toho, že já vím svoje o tom, že si na to musíte přijít sami, jakoby. Ty jsi, no dobře, ne úplně, ale částečně jsi na to přišel, za což já jsem rád, že ti to došlo. A já fakt doufám, hej, protože tohle to je strašně časté, že někdo má s někým takhle rozhovor nebo nějakou konfrontaci, měl to Dušan s Markusem Revoltou, jako mají to tak lidi a oni řeknou, jo, já se napravím, budu lepší, vydržím to měsíc a pak to skupí. Takže já reálně doufám, že tobě to vydrží jak měsíc a jako doufám, že jsi uvědomil, teďka, co si tady posral. Já jsem začal za spolový době chodit na terapie a na hypnozi a to milu. A že mi, že můj mindset je prostě volnější, já mám víc klid sobě, já jsem takový nekonfliktnější. Máš více klid, jo? Už nemůžem očekávat, já nejsem vzor pro děti! No tak za to, může, moje vnitřní nenávist tobě, ale... Já, ale, za, ale no prostě já nevím, mě přijde, že ty umíš tak jako dobře podnout přesně tam, kde mě to já jako... Umím, já tě umím neskutečně vytočit a nejenom tebe. Ty, ano, a takže, ale nevím, už prostě jsem takový... Už jsi vyklíněný, jasně, já to chápu, no. Ale zase ty vole, v jednom podcastu se říkali, že jsem Sugar Denče spravil vztah s otcem, ty vole, že se jí zastal, že mě chtěl zbít, takže já vám dělám v podstatě psychiatra zdarma, takže nemáte zač, jsem jenom chtěl říct. Jo, ty jsi díky mně zašel na nějaké terapie, Denča má lepší vztah s otcem. Já jsem chodil jako terapeutu, vy už před ním, ale jsem se srál. Takže abychom tady ukončili to téma, co se teď řešilo. Pro mě už je ukončené prostě, ty ses omluvil, dejme tomu, ten kluk to nějak neřeší, už to tak jakože utichlo, takže za mě to může... Je na té situaci nastalo nejvíc spíš to, jako proč se k tomu dopředu vyjadřuje 400 lidí. Víš to, jakože když ty, nebo vole rady, tak aby to jsou ještě lidi, co jako nějak vnímají, co já dělám a sledují mě, takže OK, vale, ale dopředu, jakože vole nějaký úplně random lidi, vole, úplně z jiných jako... Části vole internetu, kteří kdo třeba? Protože já jsem si nevšiml, kdo se to vyjadřoval. Prostě i random typky na TikToku mi prostě skákali na for you page, který jsem v životě neslyšel a prostě vole 40 tisíc zhlédnutí, vole 200 tisíc zhlédnutí a já... Jako, why? No protože... A když to začnou tím, já jsem se tomu nechtěla vyjadřovat a já... To zníš jak Denisa, přesně tohle říkala Denisa, no. No víš proč, buď to se můžou... Já no, den čas se k tomu vyjadřovala. Buď to můžu prostě chtít svést vlnu jako toho hypu, že, počkej, Jedeka, anebo je to štve. Jedeka, nemyslíš to, že to, co já napodobu dělá Denisa, nebo že Denisa... Ne, ona přesně tohle řekla.
ona řekla úplně to samé, že ty typky vždycky, já jsem se k tomu nechtěla vyjádřovat a přesně a nebo, řekla. A nebo třeba, vole, ten, jak jsem napěl, tak Ducklock, vole, nebo takhle nějak? Jo, jo. Co ten dopí o mě, kurva, kde, já se chápu, že jakože já jsem v životě, ne, já nevím moc, co, já bych dělal nějaký takový, jako, nejsem jeho cíla skupina, ale já určitě nejsem ani jeho cílová, chápu, jakože prostě říkal. Ty jsi 100% jeho cílová skupina, on jako Dušan v roce 2016-17 a takhle nejvíce vyletěl na reakcích, teď jede hry, technologická videa a furt tam jako občas hodí nějakou tu reakci, jako za no, mě prostě to nejvíčí. No prostě by to přišlo, že tam hodně lidí, vole, prostě jenom si rychle chytli něčeho, kde věděli, že to jako prostě řeknou, jo, máš pravdu, on je čak, a jenom se prostě tomu tak vlastně jako... to 100% to jako nepopírám, že hodně lidí to z tohohle důvodu. Jakože, ale jako, taky hodně lidí to mohlo naštvat, protože já jsem to třeba říkal, jsem empaticky v tom, že já se vždycky vcítím do těch lidí a kdybych já byl 13-letý kluk a takhle mě někdo vyhlásil na Instagramu, tak jako zrovna já bych se cítil na p***u a proto jsem tě spal, protože vím, jak já bych se cítil v jeho pozici. To je ten důvod, proč já jsem to třeba točil. Každopádně, jak říkám, nechal bych tohle už za námi, jelikož už to není důležité. A dostal bych se k bodům, co jsem si tady vypsal ohledně nějakých starších videí, co jsem točil. Takže bychom mohli začít úplně prvně, není to nějak chronologicky, každopádně. Tvé bodání do zad influencerům, se kterýma se zbavil a potom z ničeho nic jste si udělal veřejný flip. Mám tady jako příklad Aničku Šulcovou, nevím, jestli jich bylo více, každopádně, jenom abych předvedl to téma pro lidi. Bavil se s nějakým způsobem v soukromém životě i na internetu, na nějakých TikTocích a podobně s Aničkou Šulcovou. Potom se něco stalo a najednou jste udělali video, pokud se nepletu, temná stránka Aničky Šulc, které jste mimochodem smazali, což... My ne, to já archivu čistě z vizuálních stran, mě se nelíbí, jak tam vypadá, než jako, že bych se nestal s těma věcma. Ale jako nemusím věřit, ale reálně... Já moc nevěřím, no. Nemusíš, jako I don't care, já vím, co spolu věci dělám, ale to jo, jsem... osobně já archivoval. Asi zaříká třeba 10 videma, kde prostě to vypadalo debilně. Počkej, jenom mě teď napadá, prostě schovali to poslední, nebo neposlední, ale ten podcast, kde si řešil toho 13-letého kluka to s kouzelnou školkou a... Protože tam bylo mega strašně nasrnejch lidí a nechtěl jsem prostě ať nalašil nějaký... Jakože to nebylo okay. Čistě jako z nějakého damage control. Jako no prostě, ok, jasně. Dobře, tak k tomu bodání zad mě upřímně... Já to řeknu, pak můžeš mít monolog. Mně přijde trošku zmrké, že se s někým bavíš, potom se nepohodnete, to je normálně, já to chápu, já jsem se v životě nepohodnul s tolika lidma, to naprosto chápu, to je tvoje právo, ty vole. Ale přijde mi trošku zmrké, že se s někým bavíš, znáš ho, jste kámoši, pak se nepohodnete a pak na něho začneš dělat nějakým způsobem expoze a začneš na něho kydat i ohledně soukromých věcí a veřejných na podcastech. Mně upřímně tohle přijde hodně na p***u. Můžeš se vyjádřit, jak tomu chceš. Já si myslím, že takhle byly největší asi... Mluvili jsme jako o Biance a... Tomu se taky dostanem. Jo, Bianca, jo, ta Johnson a jo, jo. Ano, ano, tyhle dvě. Potom Šulcová a potom Veronika Biasol. A všechno to byly lidi, s kterými jsem měl nějaký osobní vztah a potom jsem věděl, že ten, co se zachoval jako ten, v tom našem jako souču, tak byli oni, ne já, jako ne každý, vole, s kým se, vole, přesně mluvit, vole, tak udělal o něm, vole, no, nutový expoze. A Veronika Biasol, oni jsme začali mluvit hlavně z toho důvodu, protože ona šla na internet a, vole, prostě tam lhala o tom, jak to se dostanem, to se nebojí, já k tomu mám celý separátní point, takže teď bych se spíš pobavil jenom o té Aničce, protože mě upřímně... A o té Šulcové to bylo v tom smyslu, protože jsem si uvědomil taky, my jsme se přestali bavit třeba červnu 2022 a to video vyšlo v únoru 2023. Protože jsem prostě pak posledně jsem zjistil, že ona tohle dělá víc, ale že ona se vždycky chyne někoho, kdo je jak ta velká, vole, it věc. Což mě se začala bavit, jsem se začal strašně bavit, vole, během Lighthouse dvojky, co ní se bavila hrozně s lidmi z Lighthouse jedničky, bylo se strašně chytla, vole, lidi z trojky, pak Simony, vole, pak Luktumy. A zjistil jsem, že to udělala třeba 9 lidem. Takže jsem na takovou prostě vnitřní jako tendenci, prostě jako říct dalším budoucím pracovním halou, bacha, kdybyste tady, vole, zase ona rozla, tady to píše, která se takhle se bude bavit 3 měsíce a bátě pošlo prle, protože my jsme si nic neudělali, ona potom mě prostě jenom jako odkopla, že se z toho důvodu, protože už neměla jako čemu. A přijde ti to potřebné jakože dávat na podcast? Já pochopím, kdybys to jakože řekl tak v nějakém svojím kroužku v Praze, ale já prostě nevidím ten důvod. Jasně, jsou to nějaké osobní věci, osobní nespory, nějak jako to se nepohodlí, ale... A ta taky nevytahovala nic jako zas ex, jako ta se, tam všechny ty přátelství byly jako vyhledatelné, tam všechno bylo vyhledatelné na to, že před ní se bavila po roku s tímhle a pak zase ne. A tak chápeš, to nebylo jako tam se nic zase tak osobního nevytahovalo, že tam mi to přijde jako... Netrápí mě se do mě z toho, okay. Že bych udělal video o Aně Šulc. Dobře.
Dobře, tak to byla první věc a teď je něco, co mi hodně lidí posílalo do zpráv a já to jenom přečtu, co jsem si to napsal. Jestli ti přijde v pohodě vyhlašovat lidi, co ti píšou nesouhlasné zprávy, protože mi lidé posílali screenshoty toho, že pokud se nepletu, tak oni ti psali nějaké hnusné komentáře a ty se pak s něma hádal v osobních zprávách. Jako to, že se hádal s lidmi v osobních zprávách, to mi chodilo jakože neskutečně moc screenshotů, kde se tam disoval za to, co nosí, za to, kde bydlí a za tyhle věci. A moje otázka, tohle je v osobních zprávách, jenom moje otázka, jestli ti to jakože uleví, nebo jestli ti to dělá dobře se s nima hádat. Mně píše neskutečně lidi hodně věcí. Já jsem si nedávno uvědomil, že to nemá smysl vlastně vůbec. Hodně nedávno, ale jakože. Takhle jo. Že včera, no. Já to s tím klukem, to bylo takový, jako, že jsem si, občas jsem sdílel takový, jako věc, jsem říkal, že WTF, kurva. Což bylo třeba to s tím, když mi psal ten kluk, ale jakože by se hádal s někým, ale to někam na to už nedělá třeba poslední rok, ale mi se hodně potřebuje třeba během 15 až 17, 18 let, protože mi přišlo, že tím jako fajtu homofobii a že tím zním svět, nebo já nevím, prostě. Mi to přišlo, tak já už okay. To nemám ten tip, protože prostě dost se třeba být vždycky najde. A to, že tomu člověku napíšu 400 věcí, to nic nezmění na tom, že ten člověk se bude dál myslet, že je píč, to asi bude muset o něm, že nebyl, takže prostě. Jenom mě přišlo hodně zvláštní tam, protože ty si tam působil tak neskutečně arrogantně a namyšleně, kdy si těm lidem tam v podstatě nadával, disoval. Ale já, ano, ale já nejsem, já nemám zapotřebí na tady být milý, vole, a přivětí, pokud ty do mě už začínáš, vole, tím stejným, chápeš, prostě, vole, oko za oko. No jasně, ale podle mě má největší smysl to prostě nedělat. Prostě mi neodepisovat, jo, chápeš? Jo, ale tak dopíši, vole, mi 20, jako já jsem... Ne, 20, jsem... je na brachu, jakoby, chápeš? Tobě je 21 let a prostě žiješ si svůj soukromý život a já jsem svůj život sdílím, což je tvoje věc. A k tomu jako, se taky dostaneme, to se neboj, to tam taky mám. You do you, boo, ale jelikož byla moje práce, nebo vole, vždycky jsem chtěl tohle dělat, že prostě sdílení, vole, života. Jde to vidět. A dělám to prostě od volebrského věku. Tak... Od 18. Ne, díle. Úspěšně od 18. Ano, jako ale... Předtím jsi že... měl 10 tisíc, tak... Ale to že já neříkám, že to, že jsem byl nějaká hvězda, ale jakože to, že jsem prostě točil takhle pípeny a dával všechno veřejně, to nějak třeba od 15 let, chápeš. Takže prostě to ve mně takhle už jako bylo přirozeně nějak jako... Nevím, tam říct prostě. Jasně, ale je důležité, že jsi to prostě uvědomil, že nemá cenu lidem odepisovat na takovéhle věci a rozhodnout, že nemá cenu jim nadávat. Takže prostě já tomu si člověk musí dojít sám. Takže se můžeme teď ujistit, že nebudeš lidem masově nějak odepisovat. Aha, ty svině, co to máš na sobě, ty vole, ty nicko, ty nemáš love, co? To není ale hrozí. Olove, to je o stylu. Hodně to olove, hodně, jako ve vašich tomu, podcastech se to hodně točí olove. To je k tomu ještě jakože, no tak prostě, když vole, bydlíš s mámou a budeš píšovat vole o mých financích, tak očividně já jsem na tom finančně fajn, tak prostě myslíš, že ty bys máš někde v právu, vole, mě poradit a potom, když mě to nasere, tak jako ne, nemá to vůbec smysl, že s nima, ale jako dám jenom důvody, proč mě to tak nastalo a mám na to pak, vole, potřeby jako nějak reagovat, ale už fakt nemám na to energii, protože jako mě to vždycky zbytečně nasere a vole, nic to nevytěšit. Ano, prostě. tohle přesně se děje, to samé říkal třeba Ladislav Sinaj, když měl podcast se Sugar Danny, kdy tam měl jako hosta v tom Very Nice podcastu, že jestli si nemyslí, že Denisa naopak jakože jakože se od ní odráží ta negativita, kterou přijímá a pak to posílá na další. To je přesně ono. Máš takovéhle zprávy, ty se přečteš, naštveš se, píšeš jim to zpátky, oni ti to píšou zpátky. Absolutně zbytečné. Pokud to není nějaká kritika, absolutně zbytečné prostě píčovat se navzájem. Ha, ty nemáš love, more, teď jsem udělal půl míče, kote. Chápeš, to je absolutně zbytečné, podle mě. A jsem rád, že jsi to možná uvědomil. Je to zbytečné. Dobře, tak to máme další tady věc. Souhlasíš s tím teda? Je to zbytečné. Ano, souhlasím. Parádní, ty, hej, ty vole, normálně z nás se fakt stanou, ty vole, no nic, ty vole, když tak jsem top. No. jasně, tady mám... Barakunovi, ale tak. Já? No nic, tak, ale tak já už víš co, to dává jenom jakoby perodánu, to už jsem dělal. Fotky, jasně, tohle to nic, to už jsme tady řešili, každopádně, ty vole, tak teď se připravte, ti fakt zhrotím, vole, teď to fakt nebude hezké. Zase přečtu, co mám napsané. Prošení u Hero Hero, aby Brichta, neboli Tim Brichta na Hero Hero smazal video, přitom ty sám údajně, nebo vy, na svém kontroverzním Hero Hero zveřejňujete hlasovky, ať už opa hligadel, či telefonáty s Veronikou Biasil. Tohle mě přišlo tak neskutečně pokrytecké, že ty si
co jsem zjistil od Leoše i od Jenise, že ty ses doprošoval Hero, aby donutili je smazat, protože to je něco tvého soukromého nebo něco takového, mezi tím, co vy tam dáváte takovéhle soukromé věci, které taktéž nejsou veřejné. To mi prosím tě osvětlí jenom. No tak tam je taky velice specificky o tom, co je na těch hlasovkách a co na tom videu. Na hlasovkách Shopaholic, víš se, na hlasovkách Shopaholic, Adel má tam, ale pro nás čeká pejsek. Jakože to nejsou žádný, že by se, že by těch, ale on na nás nadává, jsme čumáci a že máme chcípl, ale není tam nic, vole, že by jsme tam byli v těch hlasovkách, že by tam bylo něco, chápeš, něco. A v tom telefonátu? Jí osobního a zvednu koby asi jo, jsme to dali ven, protože jsem chtěl, aby lidi viděli, jaká je to spíš prostě skoro. A co když Leoš Brichta chtěl, aby lidi viděli, jak tě někdo poplýval ve fitku? Chápeš, já nevidím ten rozdíl mezi tím prostě. On zveřejnil soukromé video, ty jsi zveřejnil soukromé. Poslouchej, tak mě nech mluvit. Okay, teda, že prostě tady nebudem skákat do řeči. Tak když teda celá vlastně stop tady až kampaně o tom, jak, že vlastně jsem já, jako podražně obhajování šikany, největší mluvíká, že šikana je špatně, tak na tom videu dokáží je, vole, jak mě to reálně v reálném životě osoltne a ještě pak, vole, to chyba řeknou tím, že vydělávají na tom, že podávají video, kde na mě někdo blbe, tak kde kurva jsme jako. To jsou, jako jestli tobě v hlavě přijde, že tohle je úplně na stejný vlně, jako vole hlasovka z Shopaholic Adele, nebo telefonát, kde mě vyhrožuje Erika Biasovole, že vole na mě zavolá YouTube mafii, tak to jako jsou úplně jiné věci. To kdyby, vole, kdyby Brichta vole dával nějaký video, kde zásnou hádá přes hlasovky, nebo mi telefonuje, tak mi to úplně jedno, ale prostě tady vole je úplně překročená nějaká meze tím, že tohle je vole na, reálný napadnutí vole v real life a to, že... Napadnutí, ne? Občanské nepokoje a vytržnictví, když už... Ne, ne, ale moje kamaráda tam potom reálně bude dokopali, takže... Okay. To už ale na tom videu není, chápeš. Hele, já jsem přesně na tohle točil video, nebudeš tomu věřit, já jsem se tě zastával, já jsem říkal, že tohle to mi přijde o hodně nevkusné někoho takhle poplývávat. Ale už má rád, že nemáš. My jsme to video, když potom vole s tím měl problém Hero Hero, to jsme to úplně normálně smazali. Takže vole, myslím, že která to je... přesně? Tom? O čem mluvíš teď? No, že jste vy smazali něco. No protože Veronika potom píšela, že tam máme s ní rozhovor, že to jsme taky smazali, že jako Hero Hero, takže já si myslím, že to je úplně jako... Vidíš, já mám problém spíše v tom, že Hero Hero řekli Brichtovi, že jelikož to je něco, co může poškozovat další tvůrce na Hero, takže by to měli smazat. Ovšem vydáváte věci, které taktéž můžou poškozovat ostatní lidi, protože tam dáváte soukromé věci, co nejsou veřejné. No to mě upřímně uprdele a hlavně si myslím, že Hero Hero by mu to měl, hlavně si myslím, že Hero Hero měl říct hlavně point, že tohle je, vole, úplně něco jiného, mě nejde o nějakého poškození jména, tam ne prostě o to, že tohle fakt není dobře v pohodě, prostě, jako, vole, tohle dělat, tohle točit a pak ještě z toho vytěžit, vole, na Hero Hero, takže jako já neříkám, že to, co my jsme udělali, je nějak, vole, extrémně morální, já jsem na to Hero Hero vlastně nedal, zase jak zviděl kola, aby ti lidi viděli, jaká ta pizda je, plus jsem si řekl, OK, tak prosím tě. Děláte to pro love. To jde vidět na těch kauzách jako dost, že to hodně. Ať už ty kauzy možná neděláte pro love, ale potom jak to bejtíte, to jsou 100% pro love. To na tom jde hrozně vidět, tady až, no tak. Nebudeš mi říkat tady přesně, co jak já dělám, prostě dělám. Já jsem to svoje Veroniku dával ven čistě z důvodu. Takhle já myslím, že peníze budou tak či tak. Tak to si prostě řekneme. Takže jako mohl jsem dát vlety ten telefonát s ní na Instagram, ale byl by to ještě větší issue, protože by to znělo, slyšelo ještě více lidí. A já jsem věděl, že to tak či tak prostě půjde za nějakou dobu. Ta dolů, chápeš, si to jsem říkal, víš co, tohle z toho ještě vidíme. Já jsem řekl, že ano, tohle je fajn, vlety ještě z toho, ale budou. Takže jste to udělali prostě pro. Ale líkl jsem to hlavně z toho, že mě ta píše nastavila a chci sám lidi vidět, jaká je to, protože to šlo jenom, ale Veronika by asi je, protože jako. Dobře, my se ale tady točíme v kruzích. Mě prostě vadí ten fakt, že když tam někdo dá něco soukromého, co prostě není veřejné, tak pro tobě to vadí. Dobře, tebe tam napadli, prostě tě tam poplývali, já to chápu, ale je něco soukromého, něco soukromého. Tam mě teďka prostě jabka s ruškama, tam jsou úplně dvě různý, jako jiný věci prostě. Pro mě to jsou prostě dvě soukromé věci, které by se tam neměly dávat za ziskem, chápeš? Jak se jmenuje ten týpek, co to nahrál? Já vůbec nevím. Tak já jsem říkal to jeho jméno, Brichta. Jo, počkej, Brichta, jo. Kdyby Brichta vole ten dal nějaký vole telefonát se mnou, vole, co by neměl být venku, tak okej, půl bídy, já se bych byl nastanej, ale nějak bych to řešil, ale prostě mě tohle nastalo, vyřešili to, vole, smazili to, oni když Veronika byla nastaná, tak já to taky smazal, protože on taky na Hero Hero, takže jako vlastně byly ty tresty úplně stejný a okej, ty to vnímáš jako stejnou, jako stejný prohřešek, ale já prostě tohle vnímám jako úplně něco jiného a prostě jsem napsali, ale tak jako za mě prostě privádí na někoho, vole, jako pání a zveřejňování, vole,
tou a hlasovek je úplně co jiného. Tak to je tím, že já se na to nedívám, co je na tom, ale co to je. Je to nějaké video, které není veřejné, je to nějaké soukromé video někoho cizího, nebo co zobrazuje někoho cizího, co ho může nějakým způsobem pošpinit, tak prostě já to beru stejně. No. Ale dobře, na tomhle se 100% nezhodneme. Mně to mě prostě nešlo, mě nešlo vole, o nějaký pošpinění, za něj to šlo prostě čistě jako nehumání. Vole. Vlastně, ale pošpinilo to nějakým způsobem, že jo. I když to je pravda, pravda furt může pošpinit. Chápeš? Dobře, tady se prostě nezhodneme, tu není šance, že bychom se dostali k nějakému společnému bodu. Dobře. Teď moje oblíbené téma. Stěžuje si, že nevíš, kdo jsem a co dělám v reálném životě, ale já kritizuju to, co ty dáváš na internet a děláš online. Tady bych byl rád strašně moc, kdybychom se oba dva pochopili, že já nekritizuju, pokud ty na to nepoukážeš, to, co ty děláš mimo sítě, to, co ty nedáš na internet, po případě, o čem ty nemluvíš, že jsi něco dělal a já vím, že jsi to nedělal, nebo naopak říkáš, že jsi něco nedělal a já vím, že jsi to dělal, tak je mně to úplně jedno. Stejně jako já, můžeš kritizovat cokoliv, co dám na Instagram, vole, nebo na internet, cokoliv, co řeknu na internetu, ale chápeš, já prostě vaše osobní životy nechávám tak, pokud je nezdílíte. Chápeš? Můžeš. Za mě je to prostě taková sráčovina, prostě, že mi to přijde takový jako... Víš co, tak já tady prostě mám takhle na talíři naservírovaný jako věci, co ty vlastně můžeš použít proti mě, protože je to veřejně venku. Například? A prostě... Veřejně venku, že ty jsi to dal ven? Nebo někdo? No ano, ale víš co, je prostě tady jako... To je ta věc, ty jsi to dal ven. Ano, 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 a mi to nevadí, jenom mi přijde prostě, že je sráčovina na to, že ty prostě nikam nic nedáváš, to OK, to dve boba. Ty to ale... taky nemusíš dávat ven, chápeš? Ano, ty můžeš dělat podcasty a nic jiného krom toho. Ano, já neříkám, že ne. Akorát mi to přijde prostě, že ty vole, pokud nemáš venku ani obličeje, ani jméno, tak je to už takový prostě, jako nevím, prostě je za mě to takový prostě pussy move. I don't know. Podle mě tě to štve čistě z toho důvodu, že nemůžeš najít moc jiných věcí, co by tě štvaly, tak si to prostě vezme, že aha, nevím, kdo ne, to je. Ne, mě to přijde jenom divný, protože víš, mě častokrát judgeš v situaci, kde já si říkám, že Bůh ví co, jestli vole nekáže vodu, nepije víno, protože já... Jestli máš nějaký příklad a ti klidně řeknu, co dělám ty vole v osm životě, a dej ti to klidně řeknu, ty vole. Ale... asi mi to teďka... Teďka eventuálně to se to netrápí, takže pořád. Nefetuju, ale... nedávám nic takového na Instagram. Dávám kratom, ne. Dobře, jsem vinen, ty vole. To mi asi jedno, jestli fetuji, nebo nefetuji, chlapče, ale... Ale nevím. Ale to je zvláštní, že my se tady chápeme jakože na tom mezibodu, že... To já nedávám nic na internet o sobě, to znamená, že tam nic není, a ty taky nemusíš o sobě dávat nic na internet, ale nezhodneme se na tom výsledku. Protože podle mě je jedno, jestli já dávám je jedno, jestli jsem zahalený nebo ne, protože tady jde o to, že ty dáváš své soukromí veřejně a to, že já to nedělám, tak je jakoby moje věc a tvoje věc by bylo, kdybys ho taky nedával veřejně. Tady jde prostě celé o tom, že vy s Denisou zase dáváte všechno své soukromí na internet, chápeš? Je čistě okay. O tom. Já vím, však jo, já neříkám, že ne, jenom prostě přijde, že prostě, nevím, že... Prostě tě to triggeruje, máš nějaký kink, ty vole, na masky, tak... Ne, mě to ne? Prostě přijde, ne, mě to přijde, to prostě, divím. Že... Víš co, že se ti, jasně, že se ti dobře mluví, vole, o tom, jak řeším, dělá něco špatně, vole, na internetu. Veřejně, ale oni to dělají veřejně. Když mi tam nic, jakoby, chápeš, svýho osobního, že to nedáváš, takže jasně, že to by se, to bude říkat dobře, když ti existuje. To vlastně... Ale uvědomuji si, že existuje strašně moc lidí, kteří jsou odhalení jméno všechno a taky nedávají nic z osobního života ven. Kteří taky mají jenom tu internetovou personu a nedávají nic z osobního. To je váš problém, že vydáváte osobní věci ven? Ale já to nedělám? Ale mě to nevadí, mě to baví, ale prostě... No očividně ti to vadí, protože v každém podcastu, když o mě mluvíte nebo kdekoliv, tak řekneš přesně tohleto. Ale mně se to říká, mě když nejdu vidět. To, já myslím to, že mě nevadí to, že postu něco na internet. Mě no takhle. Tak si pak nemůžeš ale stěžovat na to, že to někdo o tom mluví, když ty to postuješ vědomě, očividně. Já nechápu, nějaký Honza z Horní Dolní by se měl vyjadřovat tomu, co já prostě dělám. Protože to veřejně a má na to právo. Honza z Horní Dolní. No jo, tak to je super, tak máš na to právo. Dobře, tak tady s tebou asi jo, moc nemám. Já si na kolínku takhle nějaký ornamenty, ale nevím, prostě mi to přijde takový... Já třeba prostě vždycky jsem vyjadřoval nějakým věcem, co mě fakt jako, co se to kolem mě točí, má to něco společného, ale já fakt nechápu, kde ty za ním přišel, nebo prostě, proč se tebe jako zajímám já, nebo prostě mi to takový strašně zvláštní. Protože prostě. Mám rád lidi, kteří jsou trošku vychylující se ze spektra, nemyslím momentálně sexuálního, to mi je docela jedno, ale ze spektra internetového, kde
máš takovou linku, to jsou prostě family friendly, neškodní lidé, pak máš hyper family friendly, no ale směrem dolů máš tebe, Denisou, Adélu a tyhle ty více, dejme tomu, radikální a ráznější lidé, kteří občas řeknou nějakou fakt píčovinu. Tak jsem na tebe přišel, jakoby. Každopádně, ono to pokračuje, tahle otázka se mi zdá. Já jsem něco chtěl říct, jo, už to tu nemám. No každopádně se asi nezhodneme na tom, že to, co já dělám offline, nedávám na internet, a to, co ty děláš offline, tak dáváš na internet. Takže... No to se shodneme, no. Tak na tom se shodneme, super, takže se shodneme i na tom, že je jedno, že nedávám svůj život ven, protože tohle vlastně je ten point, ty vole. Protože ty říkáš, že mně se to mluví kvůli tomu, že nevíš nic o mém životě, ale já neřeším tvůj život, já řeším to, co ty řešíš. Když ty neřešíš svůj život, já ho neřeším. Když ty řešíš, ty vole, nevím, Veroniku, já řeším Veroniku a tebe. Chápeš? No ale Veronika já řeším jenom to, co ty řešíš. Zažili, ale vole, ty nevím, co máš možná do píčo, nebo nebo se mnou, ale říkám, že je úplně hovno. Že jenom prostě nevím, je to, nevím, já prostě nějak asi, je to asi prostě nějaký way entertainment, který já prostě nedokážu, vole, asi nějak pochopit ani podcenit, ale prostě jako nikomu to asi neobližuje. Takže nemám co tomu říct. No úplně jednoduše, takhle na závěr k tomu, já řeším to, co ty někam dáš, popřípadě Denisa někam dá, a neřeším, hele, třeba ta fotka z toho Lighthouse s tou jednou slečnou, jak tam byl telefon, to. Nikam jsem to nedal. Mám to, ty vole, poslali mi to, nikam jsem to nedal. Tvoje fotka z pár jakože nějakých barů a takhle. Mám je, nikam jsem je nedal, protože to je tvoje soukromí. Já cením si stejně mého jako tvého soukromí, nikam to nedávám. Ale když ty něco dáš na Instagram, tak se k tomu vyjádřím. Jasně, že jo. Ale tvoje soukromí nechávám tvoje. Ty vole, kdybys viděl, co mi tě lidi posílají, bracho. Šílené. Víš, že třeba prostě já chápu, že na mě a na dnes jsou budou koukat prostě gays and girlies, ale nechápu, že tvoje fanoušky a tebe zajímá prostě Denisa a já, protože prostě jsme úplně nás zničky. Zajímá, když melete nějaké blbosti. No já vím, ale i tak prostě. Jako, whatever, lidi se rádi smějou lidem, to si musel už pochopit, že je tady vyměna manželek, kde se směješ lidem a ukazuješ si, že se lepší. Lidi se dívají na moje reakci, protože se podívají na vás, vidí prostě, co děláte za hovna a řeknou si, ty vole, já jsem lepší. Proto lidi sledují reakční kanály z velké části, no, protože se chcou povyšovat. Špatně o sobě, tady se cítí lépe, tak se řeknou, ježiši, tohle je, takže já vlastně jsem, I feel better about myself, ale... Ano, velmi často. To... Stejně jako já, můj oblíbený, ty vole, reality show, vyměna manželek, a to miluju, ty vole. No tak lepší, než Kardashianky, vole. Nevím, co víc tady k tomu tématu. Co si myslíš, nebo já vím, co si o to myslíš, ale mně nepřijde moc v pohodě vytahování osobních věcí, to už jsme se o tom bavili, ať už to jsou konverzace, telefonáty a tyhle ty věci, nebo vaše časté, co vy jste řekli, nebo Denisa to řekla, nebo ty, že ono se to tak šuškalo po Praze, bylo to veřejné tajemství, dobře, bylo to veřejné tajemství, mělo by to zůstat veřejným tajemství, vědělo to, jestli pár set lidí, a vy jste to řekli v podcastu, co vidí 100 000 lidí. Mně prostě nepřijde správné vytahovat osobní věci, stejně jako já nevytahuju ty vaše fotky, co vy děláte, čeho vy jste se dopustili a je toho hodně. Tak mi nepřijde správné od vás, že to vytahujete. Jak si to mluvíš? Nebo jak takhle, si... já takhle jo, mě asi jediný, o co jde, kdyby se vytahovali nějaký fotky, jako bylo tak ty lidi, co jsou na těch fotografií dál, ale co zjíš, tak jako já, whatever, já vím asi, že když tu fotku dělám, že se může stát to, že se to může dostat ven, takže nedělám na žádných fotkách nic, co bych nebyl schopný pak přiznat. Jdeme takže, úplně od tématu, dobře, ale já to refrázuju trošku. Já nevím, co se tohle a pak už jsem se nevnímal konec, že co bylo. Dobře, já to refrázuju jinak, ty vole. Dobře. Jak si omluvíš to, že dáváte ven veřejně, popřípadě za paywall na Hero, osobní informace soukromé, které nikdo neví, a vy to vytahujete jako drby, že ty vole, víte co o tomhle veřejné tajemství, my vám teď řekneme, co tamhle ten člověk dělá, za mě, tohle ten, za mě, a všechno to soukromé. Za mě, když Veronika Biasol je za mě píka a jde ven s informací, že podvádí jak svůj přilkyně, až to bylo jenom jednou a blablabla, a vím já, že to tak prostě nebylo. A ona teď to téma sama otevře na veřejném prostranství, tak si řeknu, girl, ty tady ty lidi krmíš sračkama, takže se tomu vyjádřím. Tak se nějak, když ty se vyjádříš tomu, že já vlastně mluvím sračky, tak já se vyjádřím tomu, když prostě vím, že tady někdo balamutí, vole, 100 000 lidí prostě o sračkách. Dobře, takže to, Iris, dejme tomu, tohle bych pochopil, ale tam jde spíše o to, když vy třeba, že někdo někde něco bere, že jste to viděli, slyšeli, ona vypadá věta, to bylo zrovna zase mi u té Aničky. Tohle mě spíše švek, když se někdo vyjádří, ano, to chápu. Ano, a přesně u té Aničky jsem o tom řekl pro jistotu, že nevím, že já jsem v životě neviděl nic takového. Právnicky. Ne, ale já jsem jí řekl, já jsem v životě nic takového neviděl, nevím, ale, vole, já... Ale, neviděl, ale? No,
Ale no, myslím, já nevím, co jsi dál říkal, to je můj názor. Jo, aha, jsi... správně. No ale a co jako? Ty si taky říkáš, vole, nepotvrzený věci, asi jako, že se můj odřejmě co? Nestará, což to není pravda. Takže šato je fakt, vole. To jsem řekl, že s tebe mám takový vibe, jakoby. A jakoby no tak já mám, něko... tak já jsem z toho live footage, mám měl takový vibe, že mě je tak prostě, to třeba nebyla good for her. Podívej. Ale za mě prostě měla takovýhle zornička, já dám, tak prostě. Denisa má taky takovéhle zornička, má to z antidepresiv. No to jo, ale... Ale? To dělá, no, prostě, no, působila tak na mě. Ale musíš pochopit jednu věc. Když o influencerovi řekneš, že se o něho tata nestaral, tata, ty vole, ostravsky. A když řekneš o influencerovi, že je věty, jakoby co ho poškodí více, ty si musíš uvědomit, že ty videa nesledujou a ty vaše podcasty nesledují jenom normální lidi. To sledují manažeři firem, který, vole, vy všichni žijete ze spoluprací, nebo vy vlastně ne, vy už máte Hero, ale Anička takhle žijou primárně ze spoluprací. A musíš si uvědomit, že když o někoho nařkneš, že něco bere, popřípadě že věty, že mu to reálně může ublížit, ty vole. Chápeš to? Jenom jestli tohle chápeš. Je fakt šulca úplně upíjí. Ale chápeš, že jim to může ublížit, když tohle řekneš, ale není to pravda. Jestli že mě fakt blbě hledá empatie, takže sorry, ale... Ale jenom jestli dokážeš pochopit, že jim to může uškodit hodně. Ano, já to plně chápu, ale dobře. Prostě jako... Ale je ti to jedno. Ona je mi jako... Dobře, takže to chápeš, ale prostě je ti to jedno. Dobře, jo. Tak jako to je taky názor, že jo? To je v pohodě. No, v pohodě. Je to taky názor. Co tu máme dále, jo, ty vole, no, teď se dostaneme teda trošku k těm látečkám, znáš to, prostě páteční večírek, nosánek, ty vole, hladovej. Jestli vám nepřijde hloupé, spíš tobě nebudu tady řešit, Denisu, když tady není, sdílet fotky, videa a tyhle ty věci s omamnými látkami na Instagram, jestli ti to jenom nepřijde jakože takové, že by to nebylo potřeba asi úplně dělat. Ale ne, to v já prostě ukazuju, vole, svůj život fakt jako se vším, udělal jsem tak jako doteď. A prostě když už tam ukážu i mě za ně ty hezký věci, tak prostě tam ukážu, vole, i ty špatné věci. A co týče omamných látek, tak já jsem podle mě zkoušel to celkem dost. Teďka, vole, nedělám nic, kromě toho, že volím doma a nechodím ani chlastat nic, protože... Teďka byl sugar bombex, a tam jsem, vole, měl pár blíčíků, ani jsem neměl žádný vole, kovnic. A protože prostě jsem z toho vyrostl a neříkám, že je to super věc a neříkám, že vole, je to něco, na co jsem jako proud, ale není to něco, čeho bych byl ashamed, protože vím, že jsem se to přinesl, že jako jsem v nějakým jiným bodě prostě a... No to je potom problém, ale jakým způsobem to podáváte, protože vy to podáváte, jo, dáme kýblo se, jo, nebo Deniska, jak dostala tu obrovskou zavařovačku od tebe snad, že jo, tadík mě tohle dá, chápeš, vy strašně glorifikujete prostě omamné látky. Ale takhle, a mě to přijde pěvské. Já to třeba díví se, jo, jsem třeba vole měl v tebe 10 spolupráce s Kačky z... To vím, to je mrka, to, na, jako to je mrka. Na vapíky a tak. Což už jsi zmínil, tvrdil, že už jsem influencer, který bere každou spolupráci, protože mám spolupráci s takovýma sračkama. A normální člověk by to nedělal, kdyby nebral každou sračku, tak to dělat. Mně taky že... psali BTV. Asi tak 3 CBD světy. No ale není to vůbec pravda, ale já třeba dost vole spolupráci se mi chodí nabízený a jsou to vole velký firmy, jako já to prostě nemám na ty věci, tak jako neberu. Dobře, proč si vzal tak třeba tohleto? Tak chci jenom říct, že tohle jsem vzal vlastně z toho důvodu, že v té době jsem dělal, tak a ne prostě, alespoň jsem měl mě z toho důvodu, že Vapiky byla první, na který jsem byl fakt reálně závislý. Že ať už jsem vole chlastal nebo stál kolo něco, tak to nikdy nebyla věc, kterou bych se neměl jakoby sám o to říct jako stop a přestat, chápeš? Což Vapiky v té době, co jsem na tu spolupráci, tak nebyly. Fakt to byla jenom věc, prostě jsem si jako dal tak jako vole na chuť, protože to byl prostě svaděnký vole a nebo někde na party. A pak jsem na to začal být závislý, že mi došlo, že fakt jako to mám obě furt. Takže jsem chtěl to nějak promovat. Počkej, ale zároveň se necítím guilty, jakože vole moje děti, že nějaký děcka vole berou vole nikotin kvůli mě, jo, to jsem si říkal, že já si udělám své decision a nikotin je fakt vole do píči všude. Dobré, počkej, já to musím říct, uvědomuji si, co jsi řekl. Ty jsi řekl, že Vapiky byla první věc, na které jsi byl závislý a proto jsi to promoval, to si neuvědomuješ, jak potom ti teenage lidi okolo tebe, a i kdyby nebyli teenage, i kdyby ty vole někdo 20 lety se stal závislý kvůli tobě, uvědomuješ si ty vole, co jsi právě udělal, že kvůli tobě je někdo závislý, protože použil tvůj kodík a šel si to koupit kvůli tobě, neuvědomuješ si to. Denisa doslova ty dávala na Instagram video, jak byla úplně v píči, že neměla Vapík, že měla vole abstrak. Já neříkám, že... No teďka nekouřím nic, neměl jsem vole žádný nikotin, kouřím trávu, ale nekouřím nic nikotinu mýho. Ale říkám, že já jsem vlastně vzal CBD svět, s tím, že prostě tam měli CBD kapky a tak já jsem vrátil problém se spaním a potom až pak jsem si, že má nějaký vape a hovna, tam mi našli postel, až mi to chutnat a
A v té době jsme sdílel, ale to už není problém, protože jsem neměl s ním problém, protože furt jsem vole, si uměl přestat, vole, vždycky to bylo tak jako, že mi přišlo 20 přichutí a co jsem pět rozdal, každý dostal, vole, kamarád, vole, 3 přichutí, protože jsem se to měl pak hovno. Okay. A potom jsem na to začal být závislej a došlo mi, že prostě za prvé to nesmí ani v životě a ani to nemá jako se potřebí promovat, ale vole, tím jsem do toho nikdy nešel, prostě nikdy nebyl závislý na cigárách, nikdy mi to nechutnalo, takže jsem říkal, že OK, vole, mám chuť na cigo, třeba když jsem třeba když byl jsem možná na pátě, takže mi nedělá problém vole, tady sdílet nějaký vole vapíky, ale to přišlo vlastně nějaký nevinná. Dobře, vzal bys to teď, tu spolupráci? Ne, to neříkám, to určitě ne. No to se ptám, jestli bys to, teď už bys si nevzal nic takového, ne, jako na čem by lidi mohli být závislí. Tak mám takhle, vole, 400 spolupráci s jakýmkoliv vapíkem, co existuje v Česku. Dobře. Ale když se nebudeme bavit o vapicích, ale prostě něco, na čem lidi můžou být závislí, ať už to je teda kratom, HHC, CBD, vapiky, vzal bys to? Ne, ale za mě, ne? Za mě třeba, ne, ale za mě třeba prostě to, že sdílím, vole, že za mě kýmonovou trávu, vole, je to důležité, že prostě za mě to není jako každodenní věc, nebo za mě to není věc, na kterou se dá jako být závislý, nebo dá se, ano, určitě, vidím, jsou lidi, co jsou. Co jsi to řekl? Že pro mě jako individuum není schopný být jako závislý na trávě, že já jsem schopný třeba být u Deny. Pro tebe možná, ale jakoby je dokázané, že na marihuaně je závislost. Ano, ne? Ano, tak já to říkám, že a jsou a lidi jsou závislí, ale prostě já proto, vole, dělám trávu a proto to sdílím, protože prostě dělím všechno, co dělám, ale vím, že to si dá prostě, vole, třikrát někde na pár, což se nebovole, když vole s kamarádem, ale bydím doma a jsem bez toho schopný fungovat, ale to vole, za mě třeba nikotin nebo alkohol je dost jako větší v tom, že to je strašně akceptovatelný, víš, jako vole, ve společnosti jako obecně. Ano. Takže mně přijde, že prostě vole, ať si radši člověk vole zahulí doma, než aby prostě kouřil nikotin, než vole chlastal prostě, no, takže. Přestože jste profukovatý. Takže se necítím nějak. Neříkám, že tráva, vole, je super, všechno není super, pokud ta látka má kontrolu, vole, na tebou a ne ty nad ní, ale myslím si, že je pro tebe dost méně, jako je prostě méně harmu, když si zahulíš doma, než si když budeš chodit. Jasně, vole. Takže ti prostě přijde v pohodě, že to sdílíte, jenom abychom to ukončili. Nepřijde ti tam to nic špatného, když tam zazdílíte něco takového, nebo když Denisa zazdílela fotku, kde tam bylo narysované na tabletu. Je to v pohodě. Denisa zazdílela fotku. Ano, ona no, přesdělovala, ne, já ti můžu ukázat, jestli chceš, já ti pošlu. Jako já to zní jako something she would do, ale ano. Já tam, ale já, ne to určitě ne, já si nemyslím, že zvá kogeně něco pího, já jsem objevil díky době Lighthouse, kde jsem chodil prostě na ty akce a už mi to strašně super, vole. A potom mi došlo, že vlastně jako to, že se polodnili cítím potom dobře, mi nestojí za to, aby polodnil vadný, vole, jsou DPS, takže to už taky není nic, co bych úplně jako já se na to dívám spíš z toho pohledu, že je hodně influencerů, které oba dva známe, kteří dávají právě kok, například. No ale říkám, že to by se to ale. No, a to určitě jako rozumnější, když už to musíš dávat. Já bych to už v životě nezdílel a hlavně to už jako ani nesmím v životě dělat, takže to už neříkám, že nikdy už si nedám, jo. Teďka vím, že bych nechtěl, ale jako nesmím život, co používá slovo jako nikdy, bo vím, že. Jasně, kdo, co víc, co bude příští pátek, já to chápu. Ale určitě si myslím, že za tuhle věc. Ale myslím si, že pak jako ze všech těch věcí a to vole sdílet a vole použít alkohol legální, vole i nikotin, tak to si myslím, že prostě fakt ta tráva je za mě taková prostě nejvíc nebezpečná, takže prostě o sdílení trávy se necítím jak guilty, ale koho bych nesdílel, prostě ne. Okay. Oh, Deniska, jo, ale možná si to nevšimla, ty vole. Tam byla možná ryha v tom tabletu, kdo ví, ty vole, to poškrábala možná. Ne, počkej, ale vím, že jednou nás začali lidi hrotit, že jsme postovali, a fakt to byl Pipe, na kterým byl Mugler, ten, ale to nevím, jestli třeba tohle zná třeba, I don't know, ale vím, no že jednou nás hrotili, vím jenom, že jednou nás hrotili lidi u mě doma, a to byl Mugler, obal na Mac. Okay. Ale myslím si, že na nějaký oslavě Denis si postli, vole, ano. Telefon nebo narysováno. Ano, to repostovala, no, to nefotila ona, to byl repost. Ale to jsem byl někde s mámou na dovolence asi znova. Já mamka zabila. Že to mi asi jedno. A poslední věc, co tady mám, tak to je. To už jsem řešil v jednom videu, a to bylo, když jste si dělali srandu a ponižovali Davida, pak jste si ho vzali do podcastu a řekli jste, proč to lidi berou tak seriózně, že si z něho děláme srandu, to je jenom jakože fun, ha, ha, ha. To mi přišlo debilné. Jo, za mě, sorry, já nechci být z ní zlé, ale za mě je prostě beefy a fighty, vole, s lidmi jako je David, Chopaholic, Adele a podobně, jsou prostě čistě jen, vole, for fun, protože mě to lidi baví a myslím, že z jakého důvodu? Jako zrovna s nima, jakože jsou méně inteligentní, oni, nebo? Oni zašlo,
Oni zašli iba do nás oba dva, mě byli oni oba dva úplně jedno. Okay. A potom, když jsem viděl, že na to dávám nějaký feedback, takže to ty lidi baví. A jako já, co, tak já za to mám, vole, jako čistě prachy, vole, lidi to baví, takže lidi jsou nadšení. A mě to nedělá problém, vole, si 5 minut popsat se Shopaholic Adel pro to, ať jsou lidi šťastní, je content, vole, easy business. Takže potom, když vole, se rozešli a on nám napsal, že chce jít do podcastu, tak já, že hotovo. Vole, takže jako velká motivace toho, co děláte, jsou prostě prachy. Ale ne, takhle jo. Ale no jestli, tak jako z toho, co jsi zatím řekl, tak ho to hodně naznačuje. Ať už tam ty ano, kauzy, takový, ty videa s tou Veronikou, tohleto. Takovýhle píšeny jako, vole, jasně, že děláme věci pro prachy, ale neříkám, že všechno, že bych šel přes mrtvoly pro prachy. Tohle chci se snažit říct. Nic fakt, já, proto by to chtěl jako mrtvola, ale to, že já jsem sdílel něco o Veronice, já jsem to chtěl dělat jako pro můj osobní pocit, protože jsem chtěl, aby lidi viděli, jaká ona je, že ty peníze s tím jen tak jdou v ruku v rukách. Ale vole, třeba nějaký rozhovor s Davidem, jasně jsme věděli, že to budou prostě prachy, ten bude šťastný, vole, on chtěl ten podcast, jako, vole, nikomu to neobjíšilo. Jasně, že ty vole, ten je šťastný, když a dostane na sáskařskou agenturu, ty vole, spolupráce, prosím tě, ten je šťastný nikomu, z rohlíku. Nikomu to neublížilo a když rohlík nerozkoušel, nedává, že jsem pokrytický čak, tak jako, já jsem věděl, že tohle, vole, celý ten by, vole, jenom jako pro to, aby oni bífali do nás a byl entertainment a, vole, i když o mě lidi píšou, vole, nemůžu říct, mě strašně baví, jak vždycky nikoho nezajímáš. O čem mě zajímá, když, vole, píšeš, vole, pod každou fotku, ty hovna. Prostě, vole, i když lidi, vole... Tady je zase ten hate mindset, který máš ty, vole. Ale to tak je přece. No je to tak, ale... I když mě lidi nenávidí, vole, tak furt milion mě nenávidí, vole, prostě entertainment dělám dobré, já to mi někdo říct, to mi někdo, vole, nemůže vymluvit. Z určité části ano, z určité části to často už s těma soukromýma zprávama jde. Dobře, tak to si zajebal, jakože dab. Dobře, jsi hrál Fortnite, co ti je, hej? Co je rok 18? Já a moje friendu jsme začali třeba před půl rokem zadabovat na fotkách a nějak se nás odbrží, tak čekám, se dabujem. Lepší než dávat perky asi. Každopádně, to bylo asi všechno, co jsem to si... To jsem třeba nikdy nedělal. Ale nikdy neříkej nikdy, nezapomínej, řekl jsi to sám, nikdy neříkej nikdy. Za perky, to jsou takové věci, kde by si řekl, že nikdy je nikdy. No nikdy. Určitě, ty vole. I bottom je někdy top, znáš to. Každopádně, hej, počkej. To je všechno, co já tady mám. Ty jsi říkal, že možná máš tež něco. Jestli něco ještě máš, úplně v pohodě do mě. A to je už ale všechno, co já jsem si pro tebe připravil. Na něčem jsme se shodli. Na většině jsme se teda nezhodli, protože máme jiné prostě asi názory světové. Takže někam mám prostor, jo? Jo. Já si tady jenom... To bylo krásně. Dobrá, já se podívám, co jsem zase napsal, bo to už je pravní zpátky, že jsem jistý. Já se koukám, my se tady většinou z toho asi... No a my jsme si všechno probrali, tak plus minus. No, to je pravda. Akorát teda jsem chtěl říct, že asi ani nic, fakt. Já bych asi jako měl nějaký body, ale všechno, co tam se mi napsané, tak jsme se tomu nějak přirozeně dostali, takže... Jeliko jsem vysvětlil, co je inteligentní jediné, za mám vyborný rešerši, já vím, ale... Jo, to jsem ti chtěl říct. Já už bych chtěl říct. Mě třeba ty vidíš v tvojí hlavě, že to, že máš víc followerů a že máš větší čísla, takže to jako je validace toho, že jsi lepší influencer nebo lepší člověk. Tak já jsem chtěl říct, že jenom třeba, nebo takhle to dáváš najevo v těch videích, vole, co na mě jako dáváš. Tak jsem chtěl říct, že of course, že budeš mít víc followerů a zastánců, když jsme v Česku. Není co na to. Nevytahuj nic z homofobí, prosím tě. Ne, ale lidi milují píčpan a já a Denisa jsme dost píčpatelní, takže jako za mě není zase. Ale vyděláte to samé na kontroverzní. Jo, ale já rozumím, že to není zase tak jako. A já hlavně nevytahuji čísla ani peníze do té doby, dokud vy to nevytahujete. Vy jste často vytahovali na lidi, to mám doteď v hlavě tyhle ten jeden podcast, kde vy jste řešili, ty jsi říkal jako odpověď někomu, jo, reagujeme na hate komentáře. To bylo to, ten podcast. A ty jsi tam jako odpověď na něco říkal, že děláme ty lové kabelky, to. A pak asi o 3 otázky později si říkal, co vám je do toho, kolik vyděláváme. Uvědomuji si, jak tohle bylo zrovna pokryté. Ne, to myslím z toho důvodu, že když, já to myslím z toho, že vám není nic do toho, jak utrácím své peníze. Tak to myslím, ne jako, že chápeš. Řekl jsi to tam jinak, no. A to, proto já to vznělo blbě. Já prostě, že takhle jo. No víš co, já asi nemám co, na co se ptát, já tady mám takové módo na záběr, jo. Pro tvoje sledovatele inteligentní. I tvoje, neboj se, tady budou obě strany. Mně nepřijde, že jako za tolik mojich fans se zajímá o tady ty beefy a tak, že to je spíš jako... Pár mých píše jako by na Instagram zajímavé zprávičky. Takže děkuji, jsem homofobní hovado. Prosím tě, to, že to by nějak, že jsi homofobní hovado, vole, víš kolik sraček mě píše lidi, vole, kvůli tebe, takže to bych nezačal jít informovat, tady jsou to nevadí.
Ale lidi, to, že tam je sekce komentáře, neznamená, že musíme to komentovat lidi. Jak já občas na ten internet dám stračky, které bych nemusel, tak občas, když píšete ty hovna, tak než budete tam to odeslat, já to taky se teďka začnu snažit dělat, tak si řeknete, jsem otec dvou dětí, je mi 36, musím psát 2- až 4-kový hate speech na 20-letého kluka, kterého neznám a psal mu tam, vole, smrt 4x, asi úplně ne. Takže lidi, ne všechno je tak horké, jak se zdá na začátku, buďte v pohodě a chápu, že jsem něco pojebal, ale zase úplně bez těma vám. S těma, ale já chci má lidi, protože fakt se blázním si občas. Tak tady jde o to, že on, já souhlasím s tím, že jako, já jsem třeba v životě napsal nějaké hate komentáře, protože natočím video, jsou z toho hlové. Každopádně s tímhle tím souhlasím, ale musíš si uvědomit, že ty děláš úplně to samé, ty taky bez rozmyslu něco postneš, tak oni bez rozmyslu to komentujou. A hlavně oni komentujou to, co ty postneš, takže kdybys to nepostnul, oni to nemají jak komentovat, chápeš? No tak, a nebo se musí s tím spořádat, že to je internet, bohužel. A vždycky byli a vždycky budou a je tady těch bohužel nejvíc jako procentuálně, takže s tím nic nedělá asi já ani nikdo jiný, ale... A jenom bych se vyjadřil k tomu, co jsi říkal, že si myslím, že jsem lepší influencer nebo člověk, protože mám více čísel a více peněz, tak to není pravda. Jakoby já třeba dokážu podcenit strašně moc lidí, kteří jsou o mnoho menší než já, že jsou lepší v tomhle tom. Já jako, hele, reálně čísla jsou úplně jedno. Já peníze jenom jsou docela taky jedno. Já jenom reaguju. Co ty dáváš, že z toho, co ty řekl, mám tady to pochopení. Já o tom začínám mluvit, když o tom vy tam mluvíte. Když jako já miluji probírat finance, jakoby já hodně se točím v nemovitostech a takhle, tak mě to hrozně baví. Já miluji utrácet, ale... To já taky, ale tak někdo utrací za kabelka, někdo za něco jiného, ale jenom jsem chtěl říct, že já se o tom bavím, když vy to téma otevřete. Do té doby... More, utrácej si za co chceš, jo. Jako jsou to tvoje love, konec konců. Dokud máš na daně, dokud nejdeš sedět, hele, datlovina dobrá. Ježiši Kriste, chudák kluk, tyhle. Proč mám vlastně ty dluhy? No, protože neplatil DPHčko, socko, zdravku a půjčil si peníze. Bobík, chudák. Já jsem to již taky neplatil třeba půl roku, ale to protože jsem nebyl, ale už jsem ty dluhy hodně seklo. Já jsem si všiml, že jsi založil živnost třeba nějakou dobu potom, co jsi začal. Já jsem byl původně zaregistrovaný jako umělec, totiž na víš na čem. Okay. Nevím, vole, absolutně nevím, na čem jsem byl zaregistrovaný, amatěři.cz, já fakt nevím. Já jsem se špatný s matematikou a teď mám všechno věcma. Co daně řeší? Moje účetní řeší daně, já nevím, co řeší daně, ale, vole. Ale počkej, tak u koho řešíš ičo a dič a takovýhle věci? No finančák. Finančák, a já jsem byl u finančáku, normálně jsem měl jakoby identifikační číslo, ale neměl jsem živnost, ale jsem zaregistrovaný jako umělec, co mají lidi, co právě obrazy a takhle. A to jsem měl třeba od buví, jak kdy. Jako obrazy si zajebal, bracho, to musím říct, ty vole, to musíš říct. Ale já jsem myslel to, já jsem hodně na Měsku, já jsem prodával i obrazy a takhle, takže... Hele, nebudeme se bavit o tom, co kdo prodával, jako Halien nám to ukázal teď v poslední době, co se dá prodávat všechno, ty vole, nebudeme se o tom radši bavit, bracho. Jediný roky to neprodával zatím. Ty máš rád bratislavské muže, on je teď z Bratislavy, Bůh ví co, ty vole. Každopádně... Ne, nemám, to už je za mnou, oni se vždycky tak objevili v životě prostě. Já myslel, že to prodávání je za tebou, hele, kdo ví, vole, v Havru se žije blbě, vole. V Havru se žije blbě, já to znám, já jsem tam byl, no. Dobře, no, tak to bude asi všechno, ty vole, já všechno, co tady mám. Hej, víš, já jsem v Praze fakt o 9 let, moji všichni, vole, si myslí, že jsem jako zavířil a že jsem třeba prostě jako rok, že prostě jako jen jako od té doby, co mě znají za kauzu, ale já... Ale pendloval mezi. Že jsi cestoval mezi, že jsi byl i v Havířově. Nebylo no, jenom v Praze, no. Ne, byl jsem jenom v Praze, takže chodil jsem sám jako za rodičima na návštěvu, ale jinak jsem byl normálně v Praze. A na tábory. Jezdil jsem na škole a to já jsem miloval, ale nebylo jsem to. Ale jsem člověk, myslím, že jsem v Praze třeba 2 roky prostě, ale to ne, já to je už 10 let, to je crazy. No tak jo. Dobře, no tak jsme se prostě na většině nezhodli, na něčem zhodli, Bůh ví, co se stane, možná za týden bude stop tady až 2, ty vole, si něco posereš. Já doufám, nechali, že ne teda. Myslím, že se nechali udělat tyčka. Mě by hlavně strašně zajímalo, jestli ti... Tak nekončíme, tak jdem, pojď. Jestli ti lidi, co píšou ty komentáře, tak jestli si jako... Jaké přesně komentáře? Takže jsem udělal gang. No ty jsou tady až, tak jestli nebudou jako smutní, že si jako se mnou udělal takovou záležitost. Že jako... budou rádi, já si, hele,
lidi teď vidí prostě moji perspektivu, tvojí, protože jsme se na většině nezhodli, tak prostě vidí, co ty si myslíš, co já si myslím. Za mě tohle užitečné video. Jo, asi jo. Já nevím, já to nerad řeším jako u mě na social media, protože myslím, že prostě tím si srát ty moje normální sledující. Protože myslím, že to se ani no neuvidí, koho chápeš. Že ti lidi, co mě hrotí tady u tebe, tak asi mi nebo koukal úplně na každou storku. I když byl občas nějací, jo, teda jo, takovýhle blázinci. Ale jsem rád, že jsme to tady takhle se probral v tom prostředí. Ano, co se stane v budoucnu, to uvidíme. Co se změní, to uvidíme. Já ti děkuji, že jsi tady byl, že to bylo. Jo, a víš to, chci mi, abys mi dal za pravdu. Pamatuješ si, jak jsi v roce 2017 dělal video, jak upadám a jak skončím do půl roku, tak vidíš, skončil? Skončil. Ještě nás to čeká hodně, chlapci. Čeká nás hodně řízení, reality show, lidi, jedeme dál, nebojte se, budu vás tady stát ještě dlouho. Sergej! Tak, to jsem si musel, Sergej, nemohl jsem si to opustit. Mějte se krásně a... Tak já děkuju, že jsi tady byl, že to bylo docela civilizované, že to bylo docela v pohodě. Já si myslím, že na to, že jsme tady byli my dva, tak si myslím, že to bylo víc. Ale můj názor se furt v podstatě nezměnil. Furt si myslím, že píčná sdílet soukromé věci a že děláte vole zrdovinu prostě za prachy. To se nezměnilo. A to jsme se bavili o tom Hero Hero, dopustování tam těch soukromých telefonátů, screenshotů a takhle. Já neříkám, že se nikdy neudělal nic zmrzkýho, ale nepřijde mi občas, že ten hate speech svojí strany a hlavně ta svojí ksnopeců je validní těm akcím. To můžu přiznat, že mám část, možná i hodně, protože mám hodně followerů, tak je to hodně, kteří fakt jakože jsou ostří, nemuseli by být, já je navádím k tomu, aby nebyli, ale Víš, já jsem mega rád, že už nejsem zase na takovém píku, jak jsem byl po Lighthouse, jakože furt mě se dojde dost lidí, ale už to ani úplně ten mainstream, protože prostě tady ta většina lidí, prostě většina jsou hlupáci, jakože to je jako lidi na světě, to nemyslím jakože mojich nebo tvojích sledujících, ale jako obecně lidí, takže myslím, že prostě jak teďka mám takový už jako takovou jen komunitku, tak prostě, že aspoň nemusím vysílat každou píjmenu co pět dní, pokud teda to, ty nějak ne to, ne, nevypojte shout. Takže si to užij s nima, ale je to těžké, je to náročné. Tak dáme teda čtvrtý konec, Tadeáši, díky, že jsi byl. Jo, ano, čau, dobré, už to stačilo, pa, dobré. Ahoj, Sergej, potom mi napiš, až to budeš vydávat, pa. Zítra. Ok, no tak tohle bylo asi všechno, no nic, můžete kopit adry na www.hater.vtf. Tak mějte se krásně, znáte to a dejte odběr, za tohle si to zasloužím. Čau.